city. She came from downtown Dan Street. Čiže čau, tady Sambo a vítám vás u třetího dílu ze hry RimWorld. A už jsem si vytvářel i vlastní kolonii, zkoušel jsem si to, takže už zhruba vím, co a jak a co ne. Takže je možný, že ještě aspoň dva díly mě tahle kolonie vydrží. Jo. Co dneska rozhodně uděláme víc energie. Tady jsem si připravil místnůstky pro ně, protože už je nebaví spát prostě šít si spolem, tak to jsem takhle vytvořil. No a to je vlastně úplně všechno, co se tady stalo, že jo. Jinak přidal jsem si mody. A to jeden mod. Production, to nemám vyzkoumaný, potřebujeme zkoumat. Ještě to stopnu. Jeden mod na úpravu lidských těl, takže budu dělat svoje kyborgy. Což bude hustý. A pak ještě na další energii, a to už tady mám rovno ze začátku. Ale na to potřebuji uranium. A to není zas tak jednoduchý zahnat. Tady furt tady ty mrtvý zvířata, co jsem tady lovil. A jo, takže teďka už vím, tohle jsem si naklikal. Možná už v tom druhém díle. Teď nevím, to je jedno. Každopádně takhle jsem mi prostě dal priority, je to určitě nějak debilně rozvrhnutý, já se s tím zatím nic dělat nebudu. On má jenom práci? Proto jako nespí? Nebo proto jim je blbě, protože nespí? Já vím, že ta Nady je prostě noční tvor. A tak prostě spí toto. Jo, já jim tam dám ještě, aby si mohli dělat cokoliv, tobě to radím, ne, tady spíš před zábavou, tak. A můžeme jít, břejím je to, je by to nějak zabilo, jinak teď jste si mohli všimnout, že jsem měl nějaký blbosti nahoře, já jsem nevěděl, co to je, nevěnoval jsem tomu pozornost, tak mě Radcek upozornil, že to je nějaký vývojářský jméno nebo co, že se s tím dá dělat nějaký kraviny, tak jsem to vypl. A teďka rozhodně, co, tak já jen tady hodím dřevěnou postel, jsou tady zatím jenom 3, 4 mám, ne, jo, tak hodíme jednu navíc, aby se mohl někdo přistěhovat, dám jim tady dřevěný krámy na kytky, sakra, se nějak rozjednilo rychle. Tak, to stopnu na chvilku. Deconstruct, deconstruct. A nebo ne, cancel. Tady tohle deconstruct a tady tyhle hodím jako nemocniční ty dvě. Jo, tak se mi to líbí. Takže jak je venku 27 a indoor 22, 25, OK. Work na architect. Kde to je production, ne orders. Nejde to? Nejde to. Ale každopádně potřebuji víc dřeva. Od tím žádná, takže kácet. A já i zase nějaký magor. Jo, a teď chci ještě. Jo, tohle mám. Takže ty. Šup, šup. Proč nemůžu do ní bušit? Jo, protože jsi stará kráva. Od ní nezabije Nika, Nika ne. Nik je černej a dobrý. Takže to si udělám tak, aby byste uměli někdo, ale co nejdřív správně, tak. Teďka si chci tamenout tady nějaký ty prasata a prasnice. Tak jako, proč jdete do sebe? Jo, protože jsou to dvě holky. A tady tahle je těhotná. Dobře, má takový obří hnus břích. Pure mod. To mě nezajímá, nějaký pure mod. Tak, každopádně, já si teda potřebuji udělat víc té energie. Ale udělám to krapetinde. Já bych to stavěl. Tady to zastavíme takhle a tady bych mohl udělat energetické pole. Takže 1, 2,
aspoň 3 zatím. Deconstruct, to všechno zničíme, to je úplně k ničemu. Tady navedu dráty. Ještě chci, počkej, ale teďka. Power, jo. Tak. Tady tohle, no, s těma drátama si pak pohraju, to teďka na tom nezáleží. Rozhodně to zrychlit. Paráda. Tak se mi to líbí. Tak, power. A připevníme to k baterce, nebo to dáme jinam zase ty baterky už. Tady nám nemrazí mraznička. A já jsem si rozhodl, že už asi nebudu žrát lidský těla, protože jim to nedělá vůbec zatím dobře. A nebo já budu, těch je vždycky málo. Tak, ty seš teda mrtvá, takže si tě vezmu na papu. Male, female. Vždycky když hledám, je tady něco mrtvýho. Grizzly, mrtvý medvěd, co ho zabilo, želva? No je to možný tady, že jo. Co tohle je? Bush, to jsem nechtěl. Mafalou. Takže to necháme. A vy tady děláte co? Vy léčíte? Ty tady ležíš. Z jakýho důvodu? Nevím. Nemůžu toho psa, jakože? Sakra, zpomal se. Zabijeme čokla. Tak Macmillan. A já si tady postavím vysutý most. To se nechtěl, ale kde to je ten Bec Research Centrum? Tady. Still Simple Research. Takže to dáme někam zatím sem asi. Jo, klidně. A přivedu k tomu drát. To? Tak. Co tady děje? Jo, harvestuješ, stará dáma harvestuje. Jo, to ještě nejsou dráty. Takže. Shit. Raid, jump to location, dva jdou po mně, no to je v říti. Stopnu to a kudma jdou. Tady má, takže to projdou tudma, budou mě střílet. Stará dáma nemůže mít zbraň. Ty nemáš zbraň, proč to nevím. Norm, equip, Macmillane. Ty si vem taky zbraň. A Niku, ty mě neser. A vem si aspoň nůž. Tak. Udělej. Tak je hezký, že máš hlad, ale já potřebuji, abys šel sem. Víte, tak si tam nažerte. Ty, tak a tak. A friky, ty nebudeš žrát a jdeš sem. Tak. A už tady po nich. Správně, do nich. Brokovnicu má pumpovačku, tak to se mě líbí, to chci. Počkej, ale já mám blbě teďka tady tohle, protože si to udělá boom, tak... Ty... Fire, middle attack... Ty žiješ nebo ne? Já myslím, že žije. Ty... No, this... Jo, já nemám prisoner, teď by to mohlo jít, ne? Jo. Tak, pumpovačku. Ten co? Počkej, oni mě tady nechali další věci. Oni vždycky, když je nějaký raid, tak oni sebou přivezou hafo věcí. Dobrý kámo, nech to bejt, aby zpátky. Ty už se taky můžeš vrátit do normálu. A ty to stejný.
Tak a dáme jí tady, že jenom friendly chat, prostě si budou povídat. Tobě už jsem to zrušil, tak můžeš něco dělat. Ty černá, co si. Steel Butcher, forever, do forever. A co tam dáme? Ze všeho, tak proč jako tady neporcujete zvířata? Půlmot, dobře, ale kdo? Ty Macmillan, a co potřebuješ? I hate shooting from distance, I want to get personal. OK, v tom případě equip steel knife. No, a je to. Purmod, zas ty, jak purmod? Máš tady jenom trošičku. To zas nedělej. A ty proč nic neděláš, ty hovadolenošný? Jak se jmenuješ? Nick. A konstrukt ti nic neříká. Dobře, ona to má zabraná, už tady tahle je. Paní. OK, to někdo píše, tak. A já myslím, že už natáčím chvilku dlouho, přesně tak. Možná tenhle díl bude kratší, což nevadí, ale příště zadáme už první research, takže něco vyzkoumáme, možná ty lidský tělíčka, že jo? To by bylo fajn, já jsem rád taky chirurg. A doufám, že se nastěhujou tady další pralidi. Tohle můžete zebrat, jo, můžete papat. Chci prozkoumat okolí nějak, protože vím, že tady něco je. Možná je to jenom zeď, ale nevím, uvidíme. Prozkoumáme. Tohle je zavřený, takže tam bych šel a tam podle mě nic nebude. Kde ještě, co si? To je zhruba tak všehle grizzly, dá se tejmnout, jo, ale riskovat to nebudu. Něco tam asi vyrobili, jak to cinklo pěkně. Další grizzly, ten má krvavou prdel, nějaký výtok z análu. To nevadí, každý to občas zažije. Tak, to je všechno tedy. Ano, to je vše, co v tomto díle uděláme. Tady ty jsi prostě lenošný hovado, nebo co, že se ti nic nechce dělat. No, ty jsi nějak bugl, kámo. Purmont, kdo zas? Nick, co potřebuješ? Starving, Ajaj. Aha, on si tejmnul toho psa a já jsem mu ho zabil. No, co se dá dělat? Potřebuji ale prasata, abych mohl je množit. A tak trošku pozabíjet. Já ještě jim tady dám naposledy harvestovací order. Nebude příkaz. A proč vy tady toto jako neto? Proč to tady nestavijou? Teď. Na to potřebujou. Zavodňám, co na to potřebujou. Steel. A já nemám steel. Shit, a jak získám steel? To mám jako steel note, nebo? A teď tady mám, ne? Všude. Teď to nosili. Nebo postavili to tady. Nic nepostavili, hovada. Okamžitě mi dávajte steel nějaký. Co to je? Insect jelly. Zajímavé. Jo, a já k tomu asi totiž budu potřebovat nějakou tu production a pec, abych mohl tavit blbosti, no. Což uděláme asi příště, jo, takže pokud se vám tento díl líbil, byl to díl plný akce, střílelo se, zabíjelo se, tady se šílelo. Zabíjeli se nějací tady, nevím co to je, takový ten malý čoklík, ale už to staví. A jo, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, kdo nemá, tak určitě i odběr.
a já se na vás těším u dalšího dílu.